Cvičení do skoku, zvlášť pravá a levá ruka. Je potřeba si uvědomit, že cvičení je zapsáno ve čtyřčtvrtečním taktu. Za klíčem tady je takové C, jako by byly dvě čtyřky pod sebou. To znamená, že v každém taktu jsou čtyři doby, počítáme do čtyř. A ještě. Noty, nad kterými je tečka, hned třeba ta první, hrajeme krátce staccato. A noty, které jsou spojené obloučkem, vážeme, hrajeme spojeně, vázaně. Tak, začínám pravou ruku. Nejdřív se podíváme do not. Začínám pátým prstem na F. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, konec řádku, druhý řádek, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Poprvé staccata a ty stejné tóny vázaně. Repetice, vracím se na začátek druhého řádku a hraju totéž. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí. Tak, po druhé přeskočím jedničku a hraju dvojku, závěr. První, druhá, třetí, čtvrtá. Tak, podíváme se na levou ruku. Začínáme D malíčkem, tak jako u loupežníka. Vzpomeňte si. Takže úplně ve stejné poloze je levá ruka. Takže hraju. Pátým prstem začíná D na dvě doby. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři. Dál třetím, tam je chyba. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři. Druhý řádek. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá, třetí, čtvrtá. První, druhá. Vracím se. Repetice. Začátek druhého řádku. To stejné. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Přeskočím tu jedničku. První, druhá, třetí, čtvrtá. Nejdřív nacvičte zvlášť každou ruku a potom po částech dohromady. Nejdřív první takt, několikrát vycvičte, potom druhý takt a spojte oba takty dohromady. Přidávejte další a další takty a potom nakonec zahrajte celou skladbu pomalu dohromady.